Vysoký tlak rovná se slunečné počasí. Tuhle poučku už jste možná slyšeli. Ve skutečnosti ale nefunguje vždycky. V zimě může být klidně zataženo, i když je tlak vysoký. Pojďme se podívat, proč. Tlaková výše je oblast, kde nahromaděný vzduch postupně sesedá k zemi. Kvůli tomu se v tlakových výších vytváří teplotní inverze. To znamená, že teplota s výškou roste, místo aby klesala. Inverze tak funguje skoro jako poklička, která drží studený vzduch u země. V zimě se u nás při tlakových výších objevují dva hlavní typy počasí. U obou hraje roli inverze. Za prvé převážně jasno. To je typické, pokud je Česko ve středu tlakové výše. Při vyjasnění bývají teploty v zimě nízké a při sněhové pokrývce můžou v noci klesat hluboko pod bod mrazu. Pokud je vzduch dostatečně vlhký a nefouká, tvoří se mlhy. U druhého typu počasí bývá naopak často zataženo nízkou oblačností, ze které může dokonce i slabě sněžit nebo mrholit. Tento typ počasí nejčastěji nastává, když se střed tlakové výše nachází víc na východ nebo jihovýchod od nás a ve výšce se k nám dostává vlhký a teplý vzduch. Nízká oblačnost se sice většinou vytváří v noci, ale v zimě se ráda udrží i během dne. Je to jeden z mála případů, kdy to skoro vypadá, že se počasí řídí podle hranic. Tohle je snímek z družice Meteosat z 21. února. V Německu a Polsku je jasno, u nás ale zataženo nízkou oblačností. Nízká ji říkáme hlavně proto, že se vyskytuje ve výškách od povrchu země do 2 kilometrů. Často ale její horní hranice bývá i níž. Hřebeny některých hor můžou vyčnívat nad oblaky a proto je tam jasno a mnohdy i tepleji než v nižších polohách, kde se drží studený vzduch. Oba typy počasí nakonec spojuje to, že je poměrně stabilní. Neznamená to ale, že nemůže být extrémní. I při tlakových výších musíme občas vydat výstrahu, třeba na silný mráz nebo mrznoucí mlhy. Tlakové výše tedy nejsou zárukou slunečného počasí a přinášejí sebou i některá rizika. Pokud byste měli nějaké dotazy nebo náměty na další videa, ozvěte se nám na e-mail info@chmy.cz. Hezký zbytek dne, ať už je jasno nebo zataženo.